everyone, I welcome you to this interview with a special guest, Guy Barrington. Hello, Guy. Hi. I met Guy at one event. It was an ecstatic dance session here in Prague, and I was so excited that I decided to have an interview with him. Okay, Guy, can you briefly introduce yourself? Do you want to say that in Czech? Okay, sure. Tak jo, všichni vás moc zdravím u tady toho rozhovoru. Dneska tady mám jako hosta Guye Barringtona. V češtině to zní zajímavě. A vlastně já jsem potkala Guye na ekstatické session, na ecstatic dance. A tady v Praze a byla jsem z toho tak nadšená, že jsem se rozhodla s ním udělat rozhovor a poprosila jsem ho, aby se nám představil. Yeah, so my name is Guy, or DJ Colibri. Aha. Tak jmenuji se Guy a moje přezdívka je vlastně DJ Colibri. Říkám si DJ Colibri. I've been working here in Czech Republic for about 10 years. Pracuji v České republice zhruba 10 let. Offering a whole variety of dance movement practice. A nabízím různé taneční praktiky. Yeah, I have huge love of dance and music. I've been working with this for 30 years now. Naprosto miluju hudbu a tanec. Pracuju vlastně už 30 let s tímto. Great. Okay. So how do we open this? How did you start working with dance, music? What was your journey? I'm very curious. Ptala jsem se, jak vlastně začala jeho cesta. Tím, že už pracuje 30 let, tak jsem se ptala, jak s tím začal. Well, before coming to the dance floor, I did a lot of meditation, shamanism, tantra, so I did lots of other spiritual practices. Dělal jsem spoustu vlastně spirituální praxe, meditoval jsem, dělal jsem tantru, šamanismus. And I've always been seeking a way to kind of integrate all of them in one place, in one form. A hledal jsem cestu, jak to můžu všechno zintegrovat do jednoho, tady ty praxe. And I find on the dance floor, it's possible to, to have meditation and movement, to feel the sensuality of tantra, the vision of shamanism. It's all possible in the dance. A zjistil jsem, že vlastně na tanečním parketě je možné všechno tohle dohromady dát, jak z tantry, tak ze šamanismu. So the deeper you go into the dance, the more profound it becomes, the more you realize everything's possible through movement. Když jdete hlouběji do tance, zjistíte, jak moc je to hluboké a jak se můžete hluboce ponořit. And so tell me a little bit more about this. How do you connect it? How does it work for people maybe who don't know even ecstatic dance? Ptala jsem se, jak to vlastně funguje, jak to propojení funguje a o čem je vlastně extatický tanec. Well, some people say that we dance before we walk. It's like the first wobble when you stand up. Někteří lidé říkají, že vlastně předtím, než začneme chodit, tak tančíme. And just observing life. Life is movement, life is change, life is expression. Tanec je vlastně vyjádření, pozorování života. So I'm not really talking about a specific dance style. It's more like the dance of life, like the movement of existence. Mluvím o tanci vlastně v existenci, o pohybu v životě. So we do have dance journeys, like 2 or 3 hour session. But for me, I often say to the people, the real work begins as you go out the door. It's like you take the energy from this, the insight from this, and bring it home. Out of the door. Yeah, so not on the dance floor. So it's like a way of like really researching and take the practice into daily life. Říká, že má vlastně tady ty taneční praxe trvají 2 až 3 hodiny a
ta opravdová vlastně změna, nebo to, co se potom děje, je, až když odcházíte tady z té praxe, je to o tom, co si vezmete domů, co zaintegrujete v tom každodenním životě. Because transformation takes time, and there's something about awakening, but then sustaining. And in some ways, it's quite easy to awaken, to have an ecstatic experience. But what becomes interesting is how can you manifest that with your children, in the workplace, in your relationship. Je to vlastně o tom, co se děje potom, protože je poměrně lehké mít nějakou zkušenost extatickou, nějakým způsobem se probudit spirituálně, ale jde potom o to, jak si to udržíte v tom životě, nebo co si z toho vezmete do toho reálného života. Mm-hmm. So there are no specific steps to learn. There is some guidance and some instruction, but most of the time the energy is more of an invitation. Nejsou proto žádné specifické vlastně instrukce. Je tam taková pozvánka, jsou samozřejmě i nějaké návody, nebo jsou tam zhruba nějaké k tomu instrukce, ale ne moc, spíš je to takové pozvání. What I've been working with over the last several years is just the beauty of music when you weave it together in a certain sequence, how powerful it is. Poslední roky pracuji s tím, když je tam nějaká sekvence v hudbě, tak jak je to mocné, ta hudba vás navádí. So in daily life, we're normally busy thinking with the prefrontal cortex. This is normally occupying most people's attention. V denním životě jsme hodně zatížení tím, že přemýšlíme naším neokortexem, neustále jsme v hlavě a přemýšlíme. But in the middle of the brain, we've got the mammalian brain, which is a social brain that wants to have emotion and connection. Ale v našem sociálním mozku my chceme mít vlastně interakce a nějaké propojení s ostatními lidmi. And then deeper in the reptilian brain, in the brainstem, there's more of our wilder instincts, like the more vital force, like the power of survival and that vital energy. A v mozku potom máme tady plazí mozek, kde je to víc právě o přežití, o nějaké divokosti. So we have one whole brain. It's not just three parts of the brain, it's one brain. So for me on the dance floor, it's like how to integrate everything that happens inside of our reality. A vlastně tyhle tři části tvoří jeden mozek a vlastně v tanci chceme dát dohromady všechny tyhle ty tři části mozku. And in my view, it's not limited to the brain, because we're also energy field. We also work as energy. Ale není to jenom o mozku, vlastně máme i nějakou energii, nějaké energetické pole, s čím taky pracujeme v tanci. Then it becomes quite interesting because you start to look at the vibration of the human being, or like the energy of relationship, not the story, but the actual feeling, sensation and presence in relationship. A začnete koukat také na to, jakou máte energii s ostatníma lidma, co cítíte, a už to není jenom o tom příběhu, co máte v hlavě, ale hodně i o té energii. So my wish is that on the dance floor, someone gets to realize much more about who they are and their possibilities. Takže můj záměr je, aby si lidé uvědomili, kdo vlastně jsou, jaké mají možnosti. What I've observed over years of teaching in lots of different countries is that people hold back on their emotional expression a lot of the time. Pozoroval jsem, že lidé hodně drží svoje emoce u sebe a neprojevují. Sometimes it's not safe to show anger or love or joy, so we hide it or we turn the volume down. Většinou, nebo často to pro nás není bezpečné projevit nějaké emoce jako lásku, radost a podobně, takže je prostě držíme v sobě. But emotion is energy in motion. It wants to be in motion. It wants to move. Ale energie vlastně, emoce je energie v nějakém pohybu, takže ono to chce být projeveno, chce se to projevit. So talking about it's not enough. Thinking about it's not enough. But when we dance it, we get to, really get stuff moving in our system. Takže nestačí vlastně o emocích jenom mluvit nebo o nich přemýšlet, ale je potřeba je dát ven, protancovat je a dostat je do pohybu. Often we start with we can call it breathing practice or just simply breathing awareness at the beginning of each journey.
Na začátku vlastně té taneční praxe, tak máme práci s dechem a tím vlastně začínáme. Mm-hmm. Breath is life, you know, and the more potently we breathe through the whole body, the more we wake up, more this sensation of a whole being. Mm-hmm. Dech je vlastně život. Je to něco, co nás probouzí a tím víc máme probuzené smysly. Mm-hmm. So I don't really consider I'm teaching. I feel like I'm reminding people of the obvious that they've forgotten or been conditioned out of. Mm-hmm. Nepřipadám si, že bych někoho něco učil, spíš lidem připomínám to, co sami zapomněli, ale to, co v sobě už mají. Because as I have noticed, most people want to connect, they want to express, they want to feel good chemistry in their body, they want to have vision, they want to have a sense of purpose, and all these things become possible on the dance floor. It becomes possible. Yeah. Mm-hmm. Zavnímal jsem, že lidé se vlastně chtějí propojit, chtějí se cítit dobře v sobě a chtějí mít nějakou vizi, nějaký záměr, poslání v tom životě a myslím, že tohle se právě stává možným na tanečním parketě. Mm-hmm. Mm. That's really beautiful. I agree that we are in our heads most of the time. We are stressed all the time, and some people, you know, they get maybe really anxious and depressed, and dancing can be really a way of, you know, having more freedom to free yourself. Yes. I love it myself, so I would recommend it to anyone. I know you have this project. Do you want to translate that? I will. After I finish. Yeah. You have this project called Dancing Heart Path, Yes. so I'd like to know more about it. Mm-hmm. Říkala jsem, že vlastně souhlasím s ním, že spousta lidí, nebo často jsme právě v té hlavě, často přemýšlíme třeba nad prací, nad každodenníma povinnostma a jsme hodně vystresovaní, často třeba máme úzkosti a deprese a ten tanec je úžasný způsob, jak se vlastně dostat z hlavy do toho těla a najít svobodu ve svém těle a cítit se víc radostně. Já sama tuhletu praxi znám, dělám a cítím se v tom skvěle. A Guy má vlastně projekt, jmenuje se Dancing Heart Path, cesta srdce. A poprosila jsem ho, aby nám řekl o tady tom projektu víc. Mm-hmm. So, when I was going through my own journey, a lot of the practices were solo practices, you know, meditation or vision quest. And a lot of things were done in solitude, and there is a beautiful place for solitude. But I started to notice is that when you start in twos, threes, fours, when the group comes together with this shared vision, shared focus, that the energy just multiplies. And it becomes much easier to actually evolve and grow in the company of others. So bringing people together in a group is a really huge part of this. Mm-hmm. Takže všiml jsem si, že když přijde několik lidí dohromady a mají stejný záměr, tak je to vlastně mnohem silnější. Dějou se tam zajímavé věci, protože víc lidí dohromady má stejný záměr. Also, growing up, just you know, it starts very young. People give you a name, a story, history. Then the culture, your teachers, you know, society, media get so involved in creating this construct of an image, and it's very tempting to, you know, identify that image, and then your whole life dances around trying to be something which you're not really. And you know, I kept feeling this kind of itch in my soul. This is not true. This is not right. There's a deeper place inside of me that wants expression that doesn't belong to any of the cultural, you know, superimposition. Mm-hmm. Všimla jsem si, když jsem vyrůstal, že lidi mají různé příběhy, řeknou vám jméno, svůj příběh a často se tímhle vlastně identifikujeme, že jsme někdo něco. A měl jsem pocit, že tohle nejsem já, že tam je vlastně něco jiného, něco většího. Mm-hmm. Which is where we bring the dancing heart right in the center. So for me to have the heart in the center of your being. So we could do all the heart presence as well.
So there's a distinction between presence and personality. Personality being the construct, presence being your aliveness and your awareness. Takže je to o tom mít vlastně srdce ve svém centru, což by se dalo popsat jako přítomnost. A už to není vlastně o tom mít nějakou personalitu, ale spíš vlastně nějaké vědomí, být v přítomnosti, mít tu přítomnost, být. And on the dance floor, because the prefrontal cortex is quieting down, you stop identifying with all the stories and you start to get into feeling, sensation and energy awareness. So you come back into presence. Wow. Takže vlastně, co se děje na tom tanečním parketu, je to, že my přestáváme přemýšlet, jdeme z té hlavy do těla a začínáme cítit přes naše smysly, přes naši energii, to, co doopravdy jsme a už se nechytáme na ty příběhy nebo neidentifikujeme se s tím, co si vytváříme v hlavě za příběhy. Now, we have this word authenticity. It sounds like a good thing, but the way I observe that it's used, it's often an ideal or something you should behave a certain way, and that's authentic. For me, authenticity is like the undoing of all the images. So you're like really in real contact with what's presently alive in your system. Vlastně používá se slovo autenticita, autentičnost a pro mě to je o tom, ne, že si vytvářím nějakou personu, nějakou osobnost, ale spíš o tom, že dělám méně a jenom vlastně jsem a přestávám hrát takové ty hry, ty svoje role, co jsem si vytvořil v životě. So I created a school that I wished I'd had as a young boy. You know, like the school of life. You know, like the education of emotion, connection, relationship, expression, things that are most obvious about being human. Takže jsem vytvořil školu, kterou bych si přál mít, když jsem byl vlastně malý kluk, o spojení, o lásce, o vztazích. Tam toto všechno se tam vlastně učíme. So this gives you the power and the potential to really make a difference in your life, to actually start living what you really desire, want and dream. It becomes possible. Dává nám to vlastně možnost žít to, co opravdu chceme, být tím, kdo opravdu jsme. So the school is a container. It's 9 modules every 2 months. So it's a long period of time. Because for me the sustainability is important, the meeting and the deepening. Má to vlastně 9 modulů, potkáváme se každé 2 měsíce a pro mě je to hodně o té udržitelnosti, aby si vlastně člověk to zvládl integrovat do toho života. So one part of the curriculum is reconnecting to the elements, to the natural world, and to discovering the elements and the natural world here in us. Takže prvním modulem je spojení se s elementy, co máme tady. Another part of the curriculum is learning how to tribalize again, like how to reconnect to the family, but also to society, to other human beings of all nationalities, all races, all beliefs, how to connect to the humanity of each other. Dalším modulem je vlastně, jak se znovu propojit s ostatními, se všemi národnostmi, se všemi lidmi, s rodinou, s přáteli. Let me go on an evolutionary journey, because I've noticed that a lot of people are trapped in childhood or teenage years, even though you've got a big body and you might be a certain age, still running processes and patterns that are based in trauma or wounding from the past. Potom se zabýváme nějakou cestou našeho vývoje, protože spoustu lidí může být uvíznutých v dětství, nějakých traumatech, starých zraněních, i když jsou to možná statní lidé, vypadající dospělé, ale často jsme uvíznutí v tom dětství. So we do a deep dance to recover the magical child, to wake up our curiosity, imagination, freedom and play. Takže probouzíme v nás vlastně magické dítě, které má vlastně zvědavost, curiosity, what else? Imagination and play. Představivost, hravost a zvědavost.
And then we move into the adolescence, looking at puberty, sexuality, emotional expression. Potom postupujeme vlastně do puberty, je tam nějaké sexuální vyjádření a do zpívání. And learning how to be with these new powers in the body. It's an almost like surge of energy through your system. And it can confuse you, you can get disorientated. And it's like how to be with that in a creative way. You know, it's really nourishing to your system and the relationships. A vlastně se učíme, jak nakládat s touhle nově nabitou energií, protože když se zabýváme sexualitou, chceme to vlastně nějakým kreativním způsobem dávat ven. Yeah. It's also about the awakening of the will as well. This sense of like knowing yourself, connected, and being willing to give direction to your life. Je to také o tom mít nějakou vůli, najít si vlastně, kam budu investovat tu svoji energii a konat. One of the things about self-expression is if you're not connected, who's expressing? It's just a whole load of ideas. But when you're really connected intimately with your feelings, sensations, energy, then it's absolutely you in the expression of whatever it is that you're doing. Takže když chceme být opravdu sami sebou, je potřeba být napojený na svoje vlastně smysly, na svoji energii a potom můžeme dávat ven sebe. So we're looking to find a connection between like our instincts, intuition and intellect. So all the different levels are harmonized together. Instinct, Intuition and intellect. Takže jde o propojení vlastně instinktu, intuice a intelektu. And then imagination and inspiration. A poté taky představivosti a Imagination, inspiration. A inspirace. So in English I call these the 5 eyes. Yes. Yeah, and it's about integrating these. A jde o to je vlastně všechny propojit. V angličtině je to 5x I. So it's asking a different question about what is intelligence. You know, it's like the wisdom of life includes all the different levels that we are. Takže co je to vlastně inteligence? Je to propojení tady těch složek. And it's our awareness is processing through all levels. So awareness is the primary foundation of our being. Takže primární je vlastně vědomí, protože si můžeme uvědomovat všechny tyhle ty vlastně oblasti. But sometimes we're just top heavy, like we're even too intellectuals, too knowledge. It's like this is out of balance. It's like we're going to bring this more awake, more awake, more awake, more awake. So it's not that there's anything wrong with the intellect. It's just out of balance. And when you balance the others and then integrate them, then there's this wonderful wisdom that happens. Takže právě většinou jsme jenom tady v tom levelu, v tom intelektu. A ne, že by to bylo špatně, není intelekt špatně, ale jsme vlastně mimo harmonii, protože jsme často v té hlavě a nám jde o to být vlastně vědomí všech těch složek a dát to dohromady. So there is some research, it's called whole brain coordination. So the whole brain is working as one synthesis together. Takže je tady takový výzkum a jmenuje se vlastně celý mozek. And from an energetic point of view, it's the awakening of the chakras and the integration of these different energy fields. Je to vlastně hodně o čakrách, že how did you... Yeah, awakening of the energy fields. Jmenuje se to vlastně probuzení energetických polí. Okay, so just a reminder about the curriculum. So we start with the elements, then we tribalize, inner child, and then the adolescent. Can you say it slow? Yeah, so we've got elements, tribe, inner child, adolescence. Takže my vlastně začínáme s elementy, potom je tam to propojení s ostatními, vnitřní dítě a nějaké dospívání. And then we move to the next stage, which is conscious relationship. To move into the integrated adult, the conscious adult. Conscious relationship. A potom je tam vlastně nějaký vědomý vztah a můžeme se vlastně propojit s tím vědomým dospělým. So during the school, we have some teaching moments. This is, I'll give a presentation. Then there's a sharing in twos or in a group, so people get to digest and process what they're hearing.
Then the third layer is the dance. And then after that, then they reflect on what they've experienced. So it's a very holistic style of learning, which really seems to suit most people. Takže máme vlastně nějaké to učení, učíme se o něčem, potom máme fázi, kdy integrujeme, aby to lidé měli možnost všechno zprocesovat, a potom máme tanec. Takhle to hezky funguje dohromady a vyhovuje to mnoha lidem. So we're at the stage of conscious relationship, which is also about conscious communication, honesty, authenticity, how to deepen in connection and intimacy. Jak jsem mluvil o tom vědomém vztahu, je tam vlastně upřímnost, honesty, deepening in intimacy. Nějaká vlastně hluboká intimita. So if you imagine the difference between two people meeting with a wounded child and two people meeting as conscious, integrated beings, there's such a huge difference in the connection. Když si představíte vlastně dva lidi, kteří mají zraněné vnitřní dítě, a když si představíte dva dospělé, kteří mají vlastně zintegrovaný tady ty zranění a jsou vědomí, je to úplně jiná zkušenost. So a lot of relationships expect the partner to give you everything, to fulfill your needs and to be a certain expectation. V mnoha vztazích se děje to, že člověk očekává, že mu partner naplní jeho potřeby a že mu dá to, co potřebuje. And because we're afraid of losing them or afraid of being alone, we often play the game of trying to fulfill those needs. A protože se bojíme být sami, tak většinou právě do toho padáme, že se snažíme naplnit potřeby druhých, aby jsme nezůstali sami. You can do it for a while, but after a while you're going to get tired and eventually resentful because you realize it's dependency. They're depending on you to connect to themselves. To může nějakou dobu fungovat, ale po nějakém čase budeme unavení, protože si uvědomíme, že tam je závislost jeden na druhým. So by doing the work with the inner child, we heal the wounds of dependency, so people really get free of that. Takže tady tou prací s vnitřním dítětem se zbavíme závislosti. Tak. Doing the work with the adolescent, people really get to choose what they really want, not an idea, not an imagination, or what someone tells them, but what they really want in a person, in a connection. Lidé se naučí, co doopravdy chtějí, ne to, co jim někdo říká, nebo to, co si vymysleli, ale to, co opravdu ze středu chtějí. And if both people are dancing, they're resourcing their energy. Like they're two full cups. So the meeting is two whole people, not two halves, which makes a big difference. A když lidé tancují, tak mají vlastně naplněné kalíšky, to znamená, jsou naplnění a z tady toho místa se potkávají dva naplnění lidé, což je úplně jiná zkušenost. So this stage of conscious relating is very, very important and beautiful, and it fulfills a lot of the desires of people who come to the training. Takže tady ta vlastně tady ta fáze toho vědomého propojování s ostatními lidmi je velmi důležitá a zásadní. But then we have a stage beyond that, which is conscious creation. Ale potom máme vlastně ještě další fázi, která se nazývá vědomé tvoření. Some people in relationship become two and they close themselves off in a circle. Whereas a conscious relationship, the two are here, but they, like a fountain, they give the love and energy to the community, to the world, to life. Protože když jsou dva lidé a tvoří spolu, tak vlastně tvoří takovou pak fontánu energie, lásky a všeho a můžou to dát ven a do světa. And this is not saying you have to be in a relationship, because the first relationship is in here. It's reconnecting with yourself. A to neznamená, že to musí být vztah, že musí být spolu, protože vztah znamená vlastně i vztah k sobě. To je ten prvotní, propojení se sebou. Like you can be really content in your own presence, like relaxed in your aloneness. Just enjoy your own company. Můžete být velmi spokojení a přítomní jenom sami se sebou ve vlastní společnosti. Because you're connected to yourself, to life, to the nature, to humanity. It's like you feel that connection and that relaxes every atom of your body.
protože jste napojení na život, jste napojení na přírodu, na svět a jste vlastně sami se sebou ve své spokojenosti a napojenosti. So something very special happens when you have this what I call existential relaxation. It's like your third eye opens, your imagination opens, and you start to receive vision. A nazývám to existenční relaxace. Když jste napojení na všechno ostatní, tak můžete zrelaxovat a potom vám přes třetí oko přichází různé vize. Mm-hmm. So this is what leads us into having a creative existence. So when I say conscious creativity, it's not necessarily about being an artist or crafts person. It's about being creative in every aspect of life. Takže když mluvím o nějaké vědomé kreativitě, neznamená to, že musíte být malíř nebo nějakým způsobem umělec, ale je to o té tvořivosti v každém aspektu vašeho života. So if you can imagine dancing from your heart, living from the heart, and all these different intelligences are open, and the energy of life is like moving through all of them. Takže, can you repeat it? Sorry. Yeah, so the heart is awake. Heart is awake, yeah. Yeah, these different senses of intelligence have been opened. Yeah? And then the energy of life like pours through this into existence. Takže když jste takhle napojení a máte vlastně probuzené všechny tady tyhle ty části, o kterých jsme mluvili, tak to přes vás může krásně proudit. Yeah, this is why I would consider living at your full potential. It's like you're comfortable with the volume up or down. You know, it's like you can manage that. It's like it's your choice how deep and wide the expression is. You're not limited. Tohle je něco, co právě nazývám žitím našeho plného potenciálu. Vy můžete to zeslabovat, zesilovat podle toho, jak chcete. And this whole other teaching about how do we awaken inspiration, which is very interesting. A je tady různé učení o tom, jakým způsobem můžete v sobě probudit právě tohleto vědomé tvoření. So there's in the quantum field, there's a suggestion that we can access this like universal energy. It's possible to access this. Tak v kvantovém učení, v kvantovém poli je učení, že můžeme tady tu energii vlastně wow. How do I translate this? I can say it in a few other ways. Is that Carl Jung also talks about collective consciousness. Carl Jung vlastně mluvil o vědomí, kolektivním vědomí. So this is the consciousness and energy, the sum total of everything that's been experienced is somehow in this universal library. Je to vlastně nějaká kolektivní energie a máme k ní přístup. Je to něco jako kolektivní knihovna. Yeah, and this is represented by archetypes. A vlastně jsou tam nějaké archetypy. So when we start to dance the archetypes, it's like we open this cosmic library and access that energy. Takže tancujeme vlastně ty archetypy a skrze ty archetypy a potom máme přístup k té knihovně. So it's a very different way of dancing, but dancing as an archetype is a way of having the inner education of all of these qualities and energies. Takže tancujete jako daný archetyp, jsou tam nějaké kvality, nějaké rysy. So our potential isn't limited to our personal story, because we can access this universal field. Takže náš potenciál není limitovaný tím, jaké příběhy o sobě máme nebo s čím se identifikujeme, ale my můžeme vlastně se napojit na tu kolektivní energii. So this is where the relaxation is important, because it's like softening the awareness without this contraction. You're open. It's like you have these huge ears listening, sensing, feeling. Proto je strašně důležité relaxovat, protože se uvolníte a můžete vlastně poslouchat, můžete se napojit na tu energii a máte vlastně velké uši. Yeah. So during the dance, you've learned to trust your instincts and your intuition, but now you're moving into trusting the imagination and the inspiration. Takže v tanci vlastně se napojujete na své smysly, na svoji intuici, věříte jim, důvěřujete jim a potom právě důvěřujete i té představivosti, tomu, co vám přichází. So when your vision is awake, you live with a sense of purpose, which makes such a difference in daily existence. It's like you're living on purpose, connected
in the expression from the heart. Takže žijete vlastně po tom napojení, žijete v souladu s tou vizí a je to úplně jiný život. And it's not a vision that someone else has given you, it's a vision that's revealed within you. So it's really coming from you. A není to vize, kterou vám někdo dá, ale je to vize, která k vám přijde a která vychází ze středu vás. So there was this movie which was called Pay It. Sorry. There was this movie which is called Pay It Forward. So Pay It Forwards. So if you've received certain gifts, it's not like there's an obligation, but there's a natural giving back to help the next generation come forward. So the purpose of the journey is to awaken your own evolution, and then you turn around and like give it back as the teacher, as the giver, as the creator. Je tady takový film, jmenuje se Zaplať to dopředu a jde o to, že vlastně my se vyvíjíme, procházíme nějakým tím vývojem a potom, co se naučíme, tak to dáváme zpátky vlastně světu, aby se další zase mohli přesto naučit. And what we start to realize here is just how grateful we are. When you start to give to someone else, you start to realize how grateful you are for having learned that lesson in the first place. And you can pass it on and contribute to someone else's existence. It's like there's such a harmony in that circle. Takže pak vlastně se cítíme vděční, protože můžeme předávat ostatním a je tam obrovská vděčnost za to, že jsme se mohli tu lekci naučit a díky tomu ji vlastně předávat dalším a je to takový pěkný cyklus. So the seventh weekend, they go into like a deep vision to, receive a vision, inspiration. They gather in small groups and they collaborate to create a project. So that happens in the seventh module. Takže v sedmém modulu máme takový víkend, kde společně vlastně lidé vytvářejí nějaký projekt a nechávají k sobě přijít různé vize. And the invitation is to take the teachings they've received from the Dancing Heart Path, using their creativity and gifts, and to influence at least one other person that they've not yet met. Takže ta výzva je tam taková, nebo to pozvání je takové, že lidé vezmou to, co se zatím v tom kurzu naučili a mají ovlivnit někoho právě tady tím učením, někoho, koho ještě zatím nepotkali. And then eighth weekend, they get to present them to the group. So it was just a month ago, the cycle presented their project, which was incredible. And it was such a good way where they'd stepped into like being the teacher, not necessarily of dance, but of their gift. They'd manifested the Dancing Heart Path principles and they'd shared it with their local communities. It was very, very amazing what had been done. Wow. A právě pak další víkend tady to lidé vlastně prezentují v rámci toho kurzu. Měli jsme to právě před měsícem. A bylo to naprosto úžasné, protože najednou se lidé stanou sami učiteli a předávají to, co se naučili a je to prostě silné. It's so beautiful to live your gift together with others. Sharing vision, sharing energy, sharing expression. It's very, it's just very, very fulfilling to be in that kind of way of existence. Je to ohromně naplňující a nádherné, když můžete žít své dary a sdílet je s ostatními. And this is a way to take what you're learning on the dance floor beyond the dance floor. So it has a direct impact on your families, but local communities, businesses, all your relationships. People just start to see you shining. It's like because you're really reconnecting to the life inside of you and awakening your gifts and having that courage to express yourself fully in the world. Děje se vlastně to, že začínáte zářit a ovlivňujete lidi kolem sebe, předáváte dál ty svoje dary a žijete prostě jako naplno. And the final weekend is a celebration of the journey we've been on together. So if you imagine it's like the tree of life, the roots, the trunk, the branches. It's like reconnecting all the elements and see it like, that's the completeness. So you start to see the whole journey all put together. A potom vlastně závěrečný víkend je o tom, že oslavujeme a vidíme ten celek, co jsme se všechno naučili. Je to jako strom života a vidíte tu celistvost a vnímáte to. And so my wish is that the heart becomes awake and then dances. Your dancing heart path is your dancing heart path, which will then dance into any expression that you have in life.
Mhm. A je to právě... Tell me again. Yeah, it's like to wake up the heart, and then to like that's your dancing heart path. So it's not like it's my dancing; it's your integration of what you've realized. A potom máte vlastně probuzené srdce a je to vaše cesta toho srdce, co dáváte ven. So we've done 4 cycles. We've been through the school 4 times, and it's not a promise, but various people have got married, they've had babies, they live together, they work together. It's like there's so many other connections that come out of that long-term meeting, and the groups regularly meet up, you know, in different places and country houses to gather and to dance and to celebrate. So it doesn't finish at the end. It's like in a way that's the beginning of the journey. That's beautiful. A my jsme měli vlastně už 4 běhy tady toho kurzu. A je to úžasné, protože to nekončí vlastně nějakým závěrečným víkendem, ale lidé se propojují i nadále, setkávají se a vznikly i nějaké páry právě v rámci toho kurzu, i děti už. Also, the weekends are held in a beautiful venue called Ziva Voda. There's a little river. We have a fantastic cook. The food is amazing. You know, it's just very comfortable, fantastic dance floor. Nice speakers. So it's a very enriched environment to learn in, you know, so you can really relax, you know, and study and absorb the teaching very deeply. Místo, na kterém to vlastně pořádáme, je nádherné. How is the place called? Ziva Voda. Ziva. Shiva. Jmenuje se vlastně Živá voda, to místo. A je tam vlastně nádherné prostředí, úžasné jídlo, velmi chutné a můžete se tam uvolnit, cítí se tam lidé bezpečně a dobře. We have an open weekend in May if people want to get a real taste for this, and then the school starts in October. Pokud byste měli zájem o ochutnávku, tak v květnu vlastně pořádáme takový otevřený den a celý kurz potom začíná v listopadu. How long does it? It's nine modules. It starts from Thursday evening till Sunday, and there's a 2-month gap in between each one. Yeah, so it's about 15 months, 16 months. Trvá ten kurz zhruba 15-16 měsíců. And most people don't want to leave, which is why they continue to carry on meeting afterwards. A právě se potkáváme i nadále potom. I feel that what we are offering here, what happens, is this tribal experience. And you know, we've been brought up in the West to live kind of solitude, survival existence. You know, where we have to generate our own resources and live in our own spaces, and you know, we just disconnect from the communal experience. And that's always been part of our history, ancient history, and you know, only in modern times do we get into this cult of individuality. And I feel a lot of people suffer in this aloneness, this separation from each other. Vnímám to hodně jako cestu nebo způsob, jakým se můžeme znovu propojovat, protože dřív jsme žili v nějakých kmenech a komunitách a tohle se začalo hodně vytrácet, hodně začal vlastně nějaký individualismus a mám pocit, že tohle má potenciál znovu se propojovat. And everybody is so gifted. They just need a little bit of encouragement and confidence and a bit of bravery, and you start to realize that everyone has so much to offer. You know, but they weren't encouraged. They weren't encouraged to shine and be bright, just to be normal and social and civilized, and you know, those things are important at a certain level. But without that kind of vital wildness, I can't really see what is the meaning of existence. If you're just trying to be a good boy, good girl, and fit in, you know, there's something which is missing from the heart, from God, from the life force of really being true to who you are. A opravdu každý má co nabídnout, každý má v sobě nějaké dary a jenom je potřeba to vlastně probudit, dodat tomu člověku nějakou odvahu, trošku mu ukázat cestu. A myslím si, že v tom je vlastně, v tom tkví smysl života, abychom byli probuzení, abychom tvořili, abychom žili ten svůj potenciál. Na co tu jinak jsme? So if you're interested, we'll leave information below this video, and you can connect, and we can send you a curriculum. Come to the open weekends,
And I also teach all over the Czech Republic in 13 different locations offering different kinds of dance, so you can come and meet me and come and taste what I'm talking about here, so you can really get a sense of what it's like to be more in your body, in your heart and your expression. Takže pokud byste měli zájem o tady tenhle ten kurz, tak my určitě necháme odkaz tady pod videem. A pokud byste si chtěli vyzkoušet takovou extatickou cestu vlastně s Gajem, tak tancuje všude možně po České republice. Maybe you can say which cities or... Yeah, I teach in Prague, Tabor, Litvinov, Czech Paradise. Yeah. There's another Stribna, Stribna, near Germany. Takže můžete mě potkat v Litvínově, v Táboře, v Praze, v Českém ráji. Stribna, Brno. A v Brně také. Zlín, Bedihost. Zlín, Bedihost, which is near Zlín. Yeah, Olomouc. Olomouc. There's a few other venues which are more remote in the forest. A potom mám ještě 2 takové lokality, které jsou víc v lese. Yeah, Bohuleby. Bohuleby. Yeah. And people ask me, someone asked me yesterday, will I come and teach in a place? I often just come and share an open evening in different places. A nebo třeba učím na různých místech, když mě lidé požádají. You can also message me and I'll send you a few playlists so you can get a feeling of the music that I play. And you can also, because the music really is like the magic ingredient. The teaching, the community, the curriculum. But the music is the juice that does the deep transformational work when you allow yourself to dance into it. Then you realize that dance really is medicine. Můžete mi klidně napsat o nějaké playlisty, rád vám pošlu playlisty, abyste si nacítili, jakou hudbu hraju, protože za mě je ta hudba vlastně to, co dělá tu transformaci, to, co je ten juice vlastně té celé transformace. I would also like to talk a little bit about just how this conscious dance movement is happening all over the world. Teď jsem si uvědomil, že bych chtěl taky mluvit trošku o tom, jak vlastně tento vědomý tanec se děje všude po světě. So, maybe you've heard of 5 rhythms, biodanza, ecstatic dance. Máme třeba biodanzu nebo extatický tanec. There's other processes, one called soul in motion, for example. Soul in motion. Soul in motion. Nebo třeba tanec, který se jmenuje duše v pohybu. And chakra dance, shamanic dance. Máme čakra, tanec, shamanic, nebo šamanský tanec. I was looking at this magazine online, Conscious Dancer, and there's like 100 different categories of conscious dance movement. 100 different. Vlastně pročítal jsem si magazín tady těch vědomých tanců a je jich snad 100. There's probably many more, but these are just some of the main ones. I'm just saying this because there's like a huge impulse for people to dance in a way to connect to their nature and express their truth in the world. Je jich pravděpodobně ještě více, ale zmiňuji to, protože vidím teďka vlastně tu tendenci opravdu se propojovat s tou svojí duší skrze pohyb a tanec. The beauty about dance is you don't have to believe anything for it to have an impact. S tancem, nebo o tanci je nádherné to, na tanci je nádherné to, že nemusíte v nic věřit, aby se tam začaly dít změny. So you have the experience first. It's like the experience awakes inside of you, and then there's a certain language from the teacher that confirms that experience. So it's not like the teacher is pushing the belief system; they're offering you the music and the dance floor. Like you go test it out. And then you talk afterwards and like, oh, okay, that's what I saw, that's what I realized, that's what happened. Wow. To je na tom pěkné, že vlastně vy máte tu svoji zkušenost, vy si zažijete, na něco si přijdete a potom si to nějakým způsobem, si o tom promluvíte s tím učitelem a ten vám to třeba potvrdí. A není to o tom, že vám učitel, že vás do něčeho strká, něco vám říká, ale sami si to zažijete a pak si o tom můžete promluvit. And that's what I feel is the difference between like knowledge and wisdom. Wisdom is like tingling, it's vibrating, it's alive.
Tady vidím rozdíl mezi vlastně vědomostmi a mezi moudrostí, která je taková vibrační. Mhm. Okay, so do you feel like you shared what you wanted about this journey, about dancing, about I could say just a few more things about personally, you know, what the impact is in my life. Ptala jsem se, jestli si myslíš, že vlastně sdílel s náma to, co s námi dnes už sdílet chtěl. Říkal, že by ještě rád pozdílel, jaký to mělo vliv v jeho životě. So my own experience, I went to a school, which was an all boys school for about 6 years of my life. Chodil jsem do chlapecké školy 6 let. And it was, you know, a good education in leadership and strength and empowerment, but not particularly good education in emotional development. Naučilo mě to mnoho vlastně, co se týče nějakého leadershipu, vedení, ale nenaučilo mě to mnoho o vlastně nějakých emocích, o té stránce emocionální. So I was very aware this was a very huge missing part of my curriculum. Uvědomil jsem si, že tohle byla opravdu taková část, co mi hodně chyběla v mém vzdělání. There were also no girls around, so it's like just the education around relationship and connection also wasn't present. Nebyly tam žádné ženy, takže učení ohledně propojování se ženami a nějakých vztazích to tam vůbec nebylo. So we largely brought up how to compete and how to lead, which, you know, there's a value in these two things. Takže naučili jsme se, jak vést a jak vlastně soutěžit, což má velkou hodnotu. But there's just as much value in how to collaborate and how to listen. Ale je také potřeba se naučit, jak spolupracovat a jak naslouchat. So it's a different kind of leadership where you're allowing the students, the participants, the dancers to give you the information. What do they need in a space? Takže je to o tom vlastně dát prostor těm účastníkům jako lídr, aby sami přišli s tím, co chtějí vlastně vnést do té praxe. So I went through a huge journey of recovering my emotional development and relational abilities. Takže jsem se učil, jak vlastně jak si nějakým způsobem vytvořit emoční schopnosti nebo schopnosti v emoční oblasti. And during this early period of my life, I was meditating a lot. Like I did quite a serious meditation practice for about 10 years, like really deep inner work. Hodně jsem vlastně meditoval, dělal jsem hlubokou meditační praxi, zhruba 10 let. So I became very familiar with like the inner worlds and the inspirational imagination level. Takže jsem se opravdu spojil vlastně s tou svojí představivostí uvnitř, s tím vnitřním životem. But then I was missing, how do you integrate that into daily life? How do you really bring that to the ground and make a living from this, or, you know, bring it into the world? Ale vlastně chybělo mě to propojení s tím reálným světem. Jak to dát do toho reálného světa a třeba si tím i vydělávat? So I kept finding really good teachings in like bits and pieces, and I call them branch teachings. So like a study of the branch, but not the whole tree. Takže nacházel jsem vlastně různé učení, tady něco. Bylo to jako větvičky, ale ne celý strom. Also, there was I had various traumatic events happen in childhood, and I had no education around healing. I had to process trauma, how to deal with stress, how to deal with the nervous system being out of balance. And when I started to dance, I started to recognize, wow, this is really possible to integrate and harmonize through movement, expression and connection. A měla jsem velmi traumatické dětství a nevěděl jsem vůbec, co s tím mám dělat. Neměla jsem žádné znalosti ohledně léčení, ohledně nervového systému. A v tanci jsem právě našel způsob, jak jim to integrovat. Also, a huge teaching around safety. It's like how to feel safe in your own skin.
You know, most people are under threat from either their mind or from the culture or from genuine danger. So we're living in a stress survival response. And that's an education in itself, how to be with a polluted, toxic, you know, radically offensive environment, which it often is, and how to stay centered and present and awake and alive in the middle of all of that. A také je to o tom vlastně, je to o pocitu bezpečí v těle, protože často žijeme v módu přežití, ať už máme nějaké reálné věci, které nám vyvolávají vlastně nebezpečí v těle, anebo je to toxické prostředí, ve kterém žijeme, protože často to toxické opravdu je. A je potřeba se naučit cítit se v bezpečí a v klidu právě v tom prostředí, které máme. So a lot of the spiritual paths, for me, a lot of avoidant paths. They're avoiding the emotion, they're avoiding the conflict of the world. And for me, what's really important is to bring love into the world, not love into the heavenly realm or some afterlife or some distant abstract space, but to bring it right into the meeting with the people and the daily expression. Takže spoustu spirituálních praxí je o tom vyhýbání, o tom, že třeba tady z toho světa někam utíkáme, ale pro mě to není o tom vnášet lásku do nějakého světa po našem životě nebo nějakého imaginárního světa, ale vnášení lásky do tady tohoto světa. So I was living between like what people might consider like the ordinary mundane world, you know, working, surviving, paying the bills, and having occasional mystical experiences in meditation, shamanic journey working. So it's kind of either or realities. That's how it felt for a while. Takže nějaký čas jsem se cítil, že mám vlastně takové zážitky v meditaci, vlastně spirituální zážitky v meditaci a potom mám tu běžnou práci, kdy chodím prostě do práce, žiju ten běžný život a měl jsem tady tyhle ty dva světy nějakou dobu. But luckily I had lots of teachers who were talking about holistic education and integration. And so for me that became like a really cool part of my vision, is how to bring it all together in one harmony, in one wholeness. Ale naštěstí jsem měla skvělé učitele, kteří mě naučili, jak to všechno dát dohromady, jak to harmonizovat. And I feel like I'm living like this now. There's a balance between like the vision, inspiration, energy, presence, personality. It's like it's all connected, and like they're all in their perfect place, all working together. Cítím, že to teďka žiju, že to je všechno propojené, že tam je ta přítomnost a ta osobnost a všechno se to vlastně pěkně propojuje. And the principle that organizes is the heart. You know, when you connect to the heart harmonizes. So for me, the heart loves, but for me, the heart is harmonic. Anything that touches the heart harmonizes. It comes back into balance, back into alignment. So that was almost like a missing piece because everyone was looking at the personality. And you know, trying to cultivate or get rid of the ego or develop the ego, and actually instead of coming back to the heart space and relaxing here, then everything harmonizes into that space. Takže základní princip je pro mě právě to srdce. Není to o nějaké práci s egem, ale spíš o tom, že se navracíme zpátky k svému srdci, protože cokoliv se dotkne srdce, to se harmonizuje. Srdce krásně všechno harmonizuje. But then I was observing as well, a lot of people studying through books and courses and occasional teachings, and so it's bits and pieces. And I was feeling there's a mentorship missing. There's a sustainability which is missing. How to apply it long term, like through your whole life, not just for 5 minutes or a weekend or a month, but how to make it a sustainable teaching. That was an important thing. Takže všimla jsem si, že vlastně spoustu lidí studuje z knížek, z videí, z kurzů, ale chybí tam právě ta udržitelnost, to, jak to zaintegrovat do toho života, nějaké to mentorství dlouhodobé, nejenom, že se něco naučíme jeden víkend a pak vlastně nevíme, co s tím. And I think the biggest breakthrough for most people is that we can learn without the intellect leading. That you can learn directly from the body, you can learn directly from intuition, inspiration. And that's been quite a revelation for a lot of people, is that their deepening, awakening wisdom guides them in life. They don't need to just run this belief system all the time. A právě velký objev pro spoustu lidí je to, že se nemusíme pořád jenom učit přes náš intelekt, ale i přes tu intuici, přes tu inspiraci a přes to vlastně tělo můžeme mít zážitky, prožitky, přes to se učit. A nejenom přes ten intelekt vlastně.
I've done lots of training in lots of areas, complicated things, and the dancing heart path is reducing it down to this most simplistic, obvious, natural form. So it's taken me a long time to uncomplicate and simplify and just give like their very precise version. Já jsem vlastně prošel mnoha kurzy, mnoho učeními a tady ten kurz Cesta srdce je vlastně takovej výcud z toho nejjednoduššího, ta nejjednodušší cesta. And you start to realize that it is actually quite simple. Yeah, it's breath, dance, movement, connection. And it's actually quite simple. But we so overcomplicate that through the belief systems and the behaviors that get into the culture. Je to vlastně ve skutečnosti velmi jednoduché. Je tam tanec, pohyb, dech a napojení. Zjistíte, že to je vlastně celkem lehké, jenom my se to snažíme komplikovat. And it comes to a certain point where it's a little bit humorous because you realize how obvious it is and always has been. And it's always been right here as you. But we've been wearing masks and pretending through images and trying to perform and do all sorts of other crazy stuff to get attention. And actually we just needed to relax and be present. And once we've got that relaxation and presence, then everything else just flows easily from that perspective. Je to vlastně opravdu velmi jednoduché, pak si uvědomíte, jak lehké to bylo a že není potřeba si nasazovat nějaké masky nebo nějakým způsobem si něco vlastně zaplňovat nějaké díry nějakými závislostmi nebo tak, ale vlastně propojit se s tím srdcem, být v přítomnosti a najednou pak všechno plyne v tom životě. Okay. I feel I've shared completely now. Wow, thank you so much. I feel so it's amazing. It's amazing, really. Like I really like what you are saying, and I feel like it has to be really a profound journey to do this course. Yeah. Wow. Thank you so much for sharing, for telling us about those kind of stuff. I'm super happy that people I'll cut the video, so don't worry. I'm really happy that there are people like you who not only done it but who teach about it, because I feel the same, that we should live from our heart, we should live our potential, because otherwise why are we here, right? Like I want full society of people who are awakened and happy and full of life. So I'm really happy that you are doing this, and yeah. See you on the dance floor. What can I say? Fantastic. Okay. You want to tell the Czech people? Yeah. Takže vlastně jsem mu moc děkovala za tenhle rozhovor, protože se cítím, že je to strašně důležité. To, o čem vlastně mluví, to, co učí, a velmi to se mnou rezonuje, protože já sama si přeju, abychom měli společnost probuzených lidí, abychom žili svůj plný potenciál, abychom žili ze svého srdce. To je něco, co si přeju, a jsem ráda za to, že jsou tady učitelé, jako je právě Guy, kteří to si vlastně odžili, zažili a předávají to dál. Okay. I want to thank you all for listening and hope that this conversation has some impact, has some benefit for you just by hearing these things, because it's part of my deep wish just to help support, remind people to come back into their connection as I come back to my connection, as we all come back into connection with this beautiful life that we have to live. So it's with a lot of gratitude I share this, and thank you for listening. Takže moc vám děkuji za to, že jste nás poslouchali. Doufám, že to na vás vlastně bude mít nějaký efekt. Už jenom to, že jste s námi byli, že jste nás poslouchali. A já si přeju, abyste právě žili z toho svého srdce. Moc děkujeme. Okay, amazing.